Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je podle slov Jaroslava Bašty jediný skutečný politolog v České republice, pan Zdeněk Zbořil. Pane Zbořile, vítejte u nás poprvé ve studiu Beta přímo tady vedle mě. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, to jsou takové. Jarda Bašta byl můj spolužák, i když o 5 let později, a já jsem skutečně začal tu tehdy ustavenou politologii studovat, a oni ji nestudovali, oni nemohli, že jo, nebyla otevřená, takže, ale nás zase hned zakázali v roce 69, takže jsem skutečně se stal prvním a ti další přicházeli až po těch 40 letech, nebo po těch 30 letech, ty ustanovení politologové, ty řádně studující po těch 40. Teď mi, pane Zbořile, řekněte, co říkáte na ty současné politologii. Já když je kolikrát poslouchám, nebo respektive já je neposlouchám, já televizi neposlouchám, ale když je čtu ty jejich názory a srovnávám to s vámi, tak si říkám, Ježíši Kriste, vždyť ty lidé nevědí, o čem hovoří. Co na nich říkáte, na ty současné politologie? Já si myslím, že tam je nějaký metodologický problém, že oni vlastně neměli pořádný pro seminář. Já jsem mimochodem, kdybych měl se odvolávat na ty svoje počátky, tak já jsem nejlepší pro seminární studium zažil na divadelní vědě, kam jsem chodil jen tak ze zájmu. Ale tam jsem se od všech, ať to byl Leoš Suchařípa, František Černý, Milan Lukeš a ti další a další, jsem se vždycky naučil, že první věc, která předpokládá to bádání nebo výzkum, je popis. Pak následuje analýza a potom teprve hodnocení. A ono to probíhá, nebo se stalo takovou modou, že to probíhá přesně opačně. Nejdřív se hodnotí, pak se pak se někdy komentuje a teprve nakonec se analýzuje a někdy na to ani není čas. A tím se stává, že oni, ti mnozí politologové, hrají takovou divadelní roli, kterou bych nazval třeba, abych je neurážel, že se stávají proroky nebo věštci. A já jsem naopak, když jsem měl pro seminář, což má vždycky dělat ten nejstarší, pro ty mladé, tak jsem jim vždycky zahajoval každý ten kurz takovou tezí, že politologie nemá nic společného s politikou. Aby si uvědomili, že něco jiného je dělat politiku a něco tu politiku studovat. Něco jiného politiku studovat. A to přesto se málo kdo, ačkoliv se to zdá na první pohled úplně jasné, tak se málo kdo přes ten problém dostane. Já jsem například říkal, nesmějte se politikům, že jsou blbí a že neznají Aristotela nebo já. No to zpravda je, ale oni mají zase intuici, protože politologie je v podstatě pojmenovávání věcí. A oni mají intuici ty věci skutečně pojmenovávat a dost často se i do toho trefí, do toho správného trče. A hlavně to víme už od toho Aristotela a Platona. Že jo? Takže je to vyzkoušené. Ale ten politolog nemá suplovat roli politika. Tak. Všichni moji, a měl jsem nejméně 3 dobré studenty, jednu dokonce bych řekl vynikající studentku, která se dala taky na politiku, ačkoliv jsem jí to rozmlouval a nedopadla dobře. Ale hlavně zapomněla na tu svoji odbornost a stala se tou komentující, řekněme, politoložkou, nebo která se vydává za ten analytický mozek a myslí si, že nad některé ty politiky, kteří se pravda vyjadřují někdy velmi primitivně a z neznalosti věci, takže na ně nedosáhne. Samozřejmě, já si myslím, že i politik může být vzdělán v politologii. To američtí prezidenti skoro všichni někde studovali political science. No tak já do toho skočím, promiňte, není to mým zvykem zkrátka do řeči. Ale když si vemu na amerického političe prezidenta George V. Bushe mladšího, tak o jeho úrovni studia mám velké pochybnosti.
No to ano, ale tak studenti jsou dobří, špatní a pak jsou také takový ty úplně blbí. ale to, on, víte, ona ta, když studuje tu disciplínu, tak vlastně nemusí umět celé dějiny politických filozofií od Číny, nebo jak říkali na amerických školách, from Plato to NATO, ale důležité je, že se toho bojí, toho oboru, že je pozor k tomu, aby se netvářel suverénně, aby vystupoval jako ten kritický mozek a ne aby si myslel, že má patent na pravdu. Pak by nebyly problémy s fake news. Ano, jo, protože když budete kriticky posuzovat pramen, tak se k tomu na to přijdete. No samozřejmě, že někdy se to nepovede, ale většinou ta disciplína je tak postavená, že přistupujete kriticky k jakékoliv informaci a všimněte si, že že u nás se v poslední době, zejména u těch politologů, necituje. Oni přejímají různé nápady nebo dokonce i závěry někoho, ale dost často je předkládají jako svoje. Ano. Přitom by vlastně bylo zajímavé, kdyby oni řekli ten pramen, který používají, kdyby uměli rozlišovat mezi pramenem, vzpomínkou a legendama a vyprávěním, což vlastně zažíváme shodou okolností v této době, kdy bojujeme o význam nebo o interpretaci 30. výročí 89, ale když si, já jsem někde při nějaké besedě na to upozornil, že my vlastně máme asi mým odhadem 55 knížek napsaných v roce 89 a teď jistě ještě nějaké přibydou, ale že mě to připadá jako příběh ze slavného poválečného filmu Pytlákova schovanka. Tady se pořád něco děje, něco se rodí a něco hned zaniká a jen někdo je jeden den darebák a druhý den hrdina a opačně. A to se stalo díky tomu, že se z té politologie stalo jakési vyprávění příběhů. A to ještě řekl bych na velmi nízké jazykové úrovni. Za prvé a za druhý velmi úzce zaměřené. No ano, to, protože ona, jakákoliv věda, ale ta politologie zvlášť, nebo politické vědy, nebo studia politiky, a tím říkáme political science, nebo science politik, nebo politisch, jsou dost často propojeny s existencí politické elity. No a ta chce slyšet jenom to, co si přeje. Takže oni vlastně ty analýzy i ty popisy už jsou něco jako dopisy psané adresátem, tomu říkal profesor Vašák. Oni se, ti autoři, dohadují, co by se líbilo těm jejich sponzorům, a teď nemusí být zrovna sponzory materiálními, ale taky morálními. A snaží se zalíbit a snaží se proniknout do myšlení toho svého sponzora nebo ochránce, nebo jak ho nazveme, nebo třeba i politického přítele. A pak to samozřejmě nemá téměř žádnou hodnotu. Zmínil jste 30. výročí. Pane Zbořile, já si, co už taky hodně pamatuju, tak já si nepamatuju, že za minulého režimu, 30 let po vítězném únoru, kdy se změnil taky režim, já jsem se narodil po něm, tak si nepamatuju, že by se k tomu po 30 letech, ten minulý režim, v těch mainstreamích, tenkrát nic jiného nebylo, že by se k tomu tak vraceli, jako se teď to omílá dnes a denně. Tady se dnes a denně omílá, jak se máme líp, než jsme se měli. Přitom se zapomíná nebo záměrně nezveřejní fakta. Jak vy byste hodnotil těch uplynulých 30 let z hlediska za prvé politologa a za druhý člověka, který pamatuje? No, řekl bych na jednoduchou otázku jednoduchá odpověď.
Ještě předtím bych upozornil na to, že ale nemáte úplnou pravdu. Ten 30. výročí nebo 25. výročí vítězného února se oslavovalo pompézně výstavou v domu u Hybernu. 25. Ano, a jmenovalo se to Vítězství lidu a tam ano. Skutečně okolo toho bylo takové chtěné agitační běsnění, ale pravda je, že to veřejnost je tak nepřijímala. Zřejmě to byl i projev to, že na to nereagovali, že to byl projev určitého nesouhlasu s tím výkladem, ale ona ta politická moc také příliš nenaléhala na to. Ona se držela v pozadí, protože věděla, že ti její představitelé, kteří se objevili potom v roce 69, takže nejsou příliš populární a že by to mohli taky svou přítomností diskreditovat. A něco podobného se vlastně odehrává teď. Tady to je, není to totožné samozřejmě. Je pravda, že těch 30 let je také, má povahu jakési generační výměny. V podstatě pamětníci odcházejí nebo téměř nejsou a přicházejí ti mladí, kteří bojují o interpretaci toho listopadu a 89 a samozřejmě těch let následujících a ty vlastně jsou čtyřletí, pětiletí, jeden muž z prognostiáků významný mě oznámil, že mu bylo tehdy asi 21 let a že vlastně nebo 22 let a že už vlastně to vnímal jako politickou změnu, ale ještě pořád nevěděl, o co jde, protože si myslel, že se pohádali někde na ústředním výboru u VKSČ a že se něco, že se zase nějaká frakce objeví místo toto. A myslím si, že dokonce Jan Keller na to upozornil docela hezky takovou metaforou žertovnou, kdy říká, že vlastně pochopil, co se to tenkrát stalo a jak ta komunistická moc padla, protože všichni byli tehdy na Národní třídě, na Letné a na Václaváku. A že vlastně ti komunisté zůstali opuštění ve svých kancelářích, tak se rozešli a zmizeli a nebylo jich více. A zhasli. A takže to je docela hezká metafora. Všichni byli u toho, já tedy shodou okolností také, ale musím vám říct, že jsem většinu těch, co u toho byli, podle těch jejich dnešních sdělení, jsem tam nikdy neviděl. Ale pravda je, že jsem nebyl v nějakém centru dění, ačkoliv jsem byl tehdy na Damu a tam to svým způsobem vlastně začalo. No, já jsem teda, abych se přiznal, tak já jsem taky toho 17. nebyl, tak jsem tam taky nebyl. A byl jsem tam až druhý den, jsem se tam byl podívat, ale čirou náhodou jsem se dostal do činoheráku. Ano. Takže jsem potom byl při tom zakládání občanského fóra, ale pane Zbořile, dneska, když čtu na těch sítích sociálních ty diskuze, tak nikdo necinkal klíči. Protože všichni říkali, já jsem nebyl tak blbý, abych cinkal klíči. No, já jsem říkal, já jsem těma klíčima cinkal. Já jsem dokonce u toho byl. Ale kde byly ty, na Letní nás bylo 700 tisíc. A dneska tam není nic. Jak byste vysvětlil jako z tohohle toho pohledu, že dneska se k tomu ti lidé... Já jsem snad jediný, který veřejně v rádiu řekl, že jsem u toho byl a že se za to stydím. Protože já jsem nechtěl rozbití republiky, já jsem nechtěl zničení zemědělství, průmyslu, všeho možného. Já jsem chtěl a doufal, že budeme mít svobodný, slušný život, který jsme až tak svobodný neměli. Ale co říkáte tomu? No, víte, možná, že jsou lidé ovlivněni tou závěrečnou scénou ze Svěráku a filmu Kolja, jak tam ti dva jeho vyšetřovatele nebo ti kteří ho perzekovali vlastně, tak jak jsou na tom Václaváku a cinkají klíčem a mávají na něj jako na svýho kamaráda. Ale to je ta, řekněme, žertovná metafora, ale jinak si myslím, že to je celkem pochopitelné. Ten režim byl skutečně zestárlý nebo přestárlý, jen ta poslední
poslední garnitura 70. 80. let byla u moci téměř 20 let. Že jo? A ti lidé už všichni o něj něco věděli a všichni chtěli nějakou změnu. Si samozřejmě každý představoval jinak. To není jenom, že Václav Havel říkal něco jiného na Letné a něco jiného na 1. ledna a něco jiného později. On to zřejmě tak opravdu myslel, ty řekněme v pozovkách dějiny nebo pochod dějin, kde se časem změnil i starý paráde marš, který a tam se objevili ti, kteří chtěli říct, my jsme taky pochodovali a my jsme taky mávali těmi mávátky, i když oni už nebyli rudé a se srpem a kladivem. Mm-hmm. Ale jinak to byli dost často lidé, kteří mávali i ano. s těma bývalýma. Ale víte, co je možná na tom ještě zajímavější, že přeci ten 17. listopad 1989, ať už ho připravil kdo chtěl, jak chtěl, tak přeci jenom byl k uctění památky zastřelených vysokoškoláků, demonstraci proti okupačnímu režimu, který byl skutečně okupační, a to nebyl jsem tam nějaký disident na výslechu, a to bylo 1200 lidí v koncentrácích. Spousta zastřelených studentů v komunistích. Kteří nebyli a ty v těch koncentrácích, sice nebyli v těch likvidačních, byli propuštěni, ale někteří byli i propuštěni, někteří se tedy toho osvobození nedožili, ale ten význam to, a také, pardon, ještě jsem zapomněla taky, to posloužilo k uzavření všech vysokých českých vysokých škol. Tady zůstalo pár část té ukrajinské univerzity, která pak po válce prchala do Mnichova, ale to, co otřáslo světem, bylo to uzavření vysokých škol. Možná, že by si někteří z těch, co bojují o ten odkaz, mohli připomenout, že tehdy podle toho Heidrichova mustru o germanizaci české společnosti se také předpokládalo, že nejenom vysoké školství, ale i střední školství, že se musí naučit ti studenti, žáci trochu německy, umět se podepsat, jak říká Heidrich, a pak být využitelný jako pracovní síla. A mně se, jestli dovolíte trochu zažertovat, mně se někdy zdá, že když se jednou stávkuje ve středu na školách, po druhý v pátek, pak se taky bojuje za likvidaci maturitní zkoušky z matiky, což směřuje k tomu, že se jednak se plete matematika s aritmetikou nebo s počty nebo s hospodářskými počty, ale také se nepěstuje čeština. Ono vedle té matematiky může brzy dojít na tu češtinu, stačí se zaposlouchat jenom do některých projevů redaktorů České televize, ale abych nepomlouval jen Českou televizi. Já jsem tam viděl tři svoje kolegy, profesory vysokoškolské, kteří mluvili tak, jako se mluvívalo v Nových Vysočanech v hospodách čtvrté cenové skupiny. A tím myslím nejenom vulgarizmy, ale zejména tu neúctu ke gramatice, a nemluvě už o stylistice. Na tu se úplně zapomněl. A ten pražský žargon, který mají některé ty hlasatelky, jinak celkem šarmantní dívky, ale proti kterému protestovala ještě v 90. roce Adina Mandlová, když jí někdo žádal o rozhovor pro nějakou její vzpomínku, a ona řekla, až se odnaučíte ten pepický tón, pak s váma teprve mluvit, a zavěsila. A jistě
Adina Mandlová nebyl, neznala Gebauera nebo Arnošta Procházku, ale byla vychovaná v té Tafelrundě mezi těmi lidmi, jako byl Eduard Bas Poláček a všichni a Čapkové. A takže měla cit pro to. Oni také mluvili trošku vulgárně někdy a hráli si s tím, jako s, podobně to už bylo i za Ignáta Hermana na konci 19. století, ale tady se to stalo jaksi základním módem komunikační. To, jak mluvím, a to nemluvím o těch, kteří mluví na mikrofon a zacházejí s tou češtinou opravdu až brutálně. Tak ono je, zase do toho skočím. Ano. Ono je v podstatě v dnešní době, pokud se nejedná o, řekl bych, veřejnoprávní médium, které by mělo hovořit s písanou češtinou, tak všechny ostatní média by, aspoň já to tak cítím, tak kdybych já mluvil naprosto přesně s písanou češtinou, tak by to působilo anachronicky. Nepůsobilo by to přirozeně. Něco jiného, ale pane Zbořile, je, a na to já jsem taky hodně alergický, svítíte alergický, když je ta čeština przněná v písemné formě. Protože když čtu některé ty výprody těch současných taky novinářů, tak mě by pan profesor Ježek, ten by mě hodil z okna. No, víte, ono je to možná trochu složitější, protože i Eduard Bas píše, si dává otázku, mám já mluvit jako Gebauer, mám já mluvit, jak mi zobák narost, nebo jako Gebauer. Ale tam je ještě dodatek, on říká, kdybych já byl, aspoň Arnošt Procházka, netrápila by mě tahle otázka. Teď je ale po mně veta, když mu přijdu pod klepeta, on mi napráská. Takže tady byl strach, že vám někdo napráská. A to, tu, samozřejmě, že tu češtinu kodifikovali jazykovědci, potom spisovatelé, potom novináři a dnes to málo platné jí kodifikují ta audiovizuální média. Na Hané už se neříká stařeček a stařenka, ale babička a dědeček, protože se dívají na seriály, že jo? A ta televize, ať už je jakákoliv, ten jazyk popularizuje, nebo ten pokleslý jazyk popularizuje a svým způsobem z něj dělá obecný způsob vyjadřování. A to, že ty akademické autority se sníží k tomu, že používají takovou pokleslou češtinu, no tak to já považuji za, a právě v tom audiovizuálním médiu, to je docela věc hříšná, protože ten nemusí všichni mluvit jako tedy ten Gebauer nebo ten Eduard Bas nebo Karel Poláček, ale měli by ti akademici upozorňovat na to, že se také mluví trochu jinak, třeba na akademické úrovni. Pak až budou v hospodě, ať si nadávají, jak chtějí, a jsme to taky tak dělali, ale přeci jenom byly zkoušky, při kterých se dbalo na to, aby se tam mluvilo správně česky. Takže ono to, že by vás někdo neposlouchal, je taková, když si pan doktor Oliva, jako ještě ředitel Ústavu pro jazyk český, vyprávěl, když byl ten incident okolo prezidenta republiky a těch pusy Rájoc, tak vyprávěl, že vlastně, pardon, ono to bylo tak, že on vyprávěl nejdřív jeden týden, že ten vulgarismus se dá snést, že jazyk se vyvíjí a takový ty řeči, které se často vedou, ale týden na to byl ten incident s pusy Rájoc. A teď on najednou byl postavený do situace, kdy měl vysvětlit, proč to jde a musím tedy říct, že se kroutil jak užovka mezi svými slovy, které přednesla a podle mého názoru tu
tu otázku nevysvětlil. Ale my jsme uvízli u té češtiny. Ale přitom jsme utekli od toho života. Ono to má, když si nám někdo řekne, že se učí špatně čeština, no tak matematika, no tak co pak se před 20, 40, 60 stolety učila špatně a matematika? Jinak? To je a jinak, když to je obor, který rozvíjí určitý typ myšlení a možná, že už dneska někteří ti filozofové, kteří jsou spíš básníky než filozofy, nebo jsou takový uvolněnější v mravech ve vztahu k způsobu myšlení, možná už cítíte nedostatek toho, že neprošli takovým tím alespoň zájmem o nějaký exaktní obor, aby mohli i se tomu oboru vysmívat, ale aby ho měli nějakým způsobem zvládnutý. Samozřejmě já jsem nepatřil taky k milovníkům exaktních věd. Mně spíš šly řeči a tyhle ta humanitární, nehumanitní obory. Nicméně za nás, já jsem končil střední školu v 67. roce, takže jsme měli povinnou maturitu bez jakýkoliv diskuze. No samozřejmě. Ale co říkáte na návrh Pirátů, kteří chtějí, a dokonce už o tom veřejně, to je takové to Overtonovo okno zase, o veřejně hovořili, že by všichni... Že by se to dávalo za docházku. Ano, za docházku, všem. No jo, co říkáte na... Víte, ještě jednu věc. Můj táta mi říkal, že za vás, za maturita už nic není, ale za mě, ano. Když jsem měl maturitu, tak si mě v celé ulici považovali. Ano. A to jsem ještě neměl vysokou školu. A dneska mám maturitu každý kuchař, každý automechanik. Není to, pane Zbořile, dehonestace vzdělání jako takové? Samozřejmě, to je ve Francii skoro ještě dodnes, když se dělá maturita, která je dost těžká, tak tím žije celá země, protože se strachují o to, jestli to ty jejich děti udělají. Oni to už teď dělají na druhý termín a mají všelijaké úlevy, ale pořád ta maturitní zkouška má význam, alespoň kvůli té metodologii, kterou se tam učí. Ale pokud jste zmínil ty Piráty, to je vlastně ten Heidrichův plán, víte? Když budete chodit, když od dětí nebudete zkoušet nějaké penzum základních znalostí, no tak samozřejmě se budou umět jenom podepsat, jak si přál Reinhard Heydrich a poslouchat rozkazy. Pár slov se naučí v nějakém tom cizím jazyku. Ale má to ještě jedno nebezpečí, se v tom skrývá, že oni jsou Piráti tedy vyhlášení tím, že preferují ta elektronická média, že se zabývají tímto oborem jako celkem, ale vždy ty děti s těmi smartfony vlastně se nebudou umět toho telefonu nebo toho počítače nebo té Wikipedii ani zeptat. Oni tam musíte umět položit tu otázku. Že? A co byla filozofie nebo co byly tyto obory, ale historie. Tam se přeci učilo, na co se máte zeptat a jak se máte zeptat. Já jsem posuzoval jednu práci o nějakém sociologickém výzkumu na severu Čech, kde byla paní učitelka, která tu práci vedla a zakázala těm studentům, týkalo se to taky té islámské populace, a zakázala studentům, aby používali knihy, které vyšly před rokem 2000. A já jsem se té studentky ptal, a jak chcete, jakože jsou to zastaralé knihy, já jsem říkal, jak chcete najít nový překlad Koránu, na rozdíl od překladu Ivana Hrbka, který je vědecký, komentovaný a ještě krásný, tak jak chcete
jak chcete proniknout do toho tajemství třeba jenom terminologického. Mm-hmm. Jak se budete ptát, co to je šária, když nebudete vědět, co to je suna a šária, mm-hmm. nebo to se samozřejmě dneska dozvědí, ale ty další niance. Když pak se jim podaří narazit na větu v tisíci a jedné noci, že žena je květem a ozdobou muže, tak se jim špatně bude vysvětlovat postavení žen v islámu, které je v každé té části trochu jiné. Takže to není jenom hloupost, to návrh, ať si pro Boha přečtou něco z Komenského, nic se na tom nemění. Je to výchova v klínu mateřském, obecná, liceální, gymnaziální a vysoké učení je příprava na tezi a seznamování se s cizími univerzitami. Ta metodologická struktura je úplně stejná, ale to je blbost s prominutím. Tedy to je no proč, no samozřejmě projektová metoda nebo projektového vyučování je samozřejmě jenom pojmenování starých věcí. Novými slovy, waldorfská metoda je blbost, tedy s prominutím zase, protože to je takové povídání si s dětmi, které to buď zajímá nebo nezajímá, no tak to pak ten důsledek je také ten, že pak někdo si myslí, že to vzdělání je jenom za docházku. Nezapomeňme ale, že v Plzni byl starosta nebo místostarosta, byl člověk, kterého když veřejnost nebo novináři zkoušeli, co vystudoval, tak tvrdil, že měl nějaký na úrovni místostarosty, tedy myslím, že to bylo, že má výuční obor s maturitou a když od něj chtěli to vysvědčení, tak ono skutečně přines a to bylo nějaký nástrojař nebo něco takového, automechanik, ale bylo tam napsáno neprospěl. Takže on ani ten výuční opor neměl, ale měl ten papír v ruce, no pak se divte, že vlastně ta vysokoškolská studia degradovala na honbu za tituly, pokud možno co největším počtu před jménem za jménem. No. A možná, že kdyby byla jednou příležitost, takže by si dali ten jeden titul i mezi ta jména. Je to neštěstí, protože já jsem byl v Austrálii a tam se mi líbila jedna věc. Tam se vůbec... Já jsem tam známého, o kterém jsem věděl, že vyštudoval vysokou školu, že měl akademický titul. A říkal jsem mu, on tam tak kdysi, říkal jsem mu, Karle, proč nepoužíváš titul? On říkal, tady u nás se používá titul jenom lékař. A když se něco stane, vidíš, to je doktor. Ale jiný tituly se nepoužívají, protože ty lidi se ne za ty tituly neschovávají. Když u nás to je, dodávám já, zásluhou ještě Habsburské monarchie, kdy těch vysokoškolsky vystudovaných Čechů bylo málo, takže se toho honem chytli a oni to prosazovali, dokonce i obrozenci. No a pak vzniklo paní lékárníková, paní učitelová. No a dneska my tady máme přetitulováno a každý se honí za titulem. Nevím proč. To je kompenzace jakéhosi zklamání nebo domnělého zklamání ze společenského postavení. Já si pamatuju jednoho významného právníka, který si psal předtitul generálmajor profesor Judr. A na konci měl ještě doktor věd za jménem. A to bylo za zločinného režimu komunismu. Že jo? Takže jsme si z toho dělali legraci. A podívejte se dnes, co se odehrává. A můj známý, který se vrátil z Montrealu kdysi,
tak tam byl inženýr a rád si psával to inka. Pak přestal a já jsem mu říkal, no. Proč? A on říkal, no, to víš, v té Kanadě to je mašinfíra. Tím si, tam musíš ukázat, co umíš. Přesně, a ne, tak to taky. No a víte, a ono to trošku souvisí tedy s tím, s tou neúctou k tomu 17. listopadu 1939. Protože tehdy se likvidovala potenciální inteligence. Dneska vzpomínáme na lidi, kteří byli dokonce mými kolegy, na které mám hezké vzpomínky z toho 17. listopadu, ale nespomínáme na tu jejich vzdělanost, my vzpomínáme na to, že se zbouřili přes noc. A musím říct, že to, což je považuji za úspěch, že hned několik těch lidí, kteří se na té divadelní fakultě Akademie muzických umění zúčastnili to v začátku, že nešli do žádných politických funkcí, kromě, myslím, Martina Mistříka, to velmi neúspěšně, ale tam bylo spousta lidí, kteří prostě chtěli hrát divadlo a nechtěli ho hrát za komunistů, tak šli i svým způsobem bojovat za to, ale poté, když se to vyhrálo, což já jsem si myslel, že to tak nedopadlo, ale tak šli do těch svých povolání. Tak jsou to dobří herci, dobrý režiséři, dobrý ředitel činohry Národního divadla, a tak, ale neslyšel jsem, že by tito lidé říkali, já jsem bojoval a já jsem bojoval víc než ten druhý. Co říkáte na to, že v té době, mluvíme teda 18. 17. listopadu a krátké době potom, tak já si vzpomínám méně na projev Václava Havla, který říkal, budou vás strašit komunisti, vás budou strašit nezaměstnaností. Socialismu nechce. Socialismu se nesprověří. Ne. Myslíte si, pane Zbořile, kdyby lidi věděli, že se tady nastolí kapitalismus konce 19. století, který tady v podstatě se nastolil, že by do těch ulic šli? Já osobně bych nešel. To je otázka, kterou nemůžete dát historikovi. Historik se nemůže ptát, co by se bylo stalo, kdyby nebyla velká říjnová socialistická revoluce. Mimochodem vůbec se o ní nehovořilo. No, byla a nedá se to odestát. No, někdo ji hodnotí tak, někdo onak, ale byla. To samé je samozřejmě, že v těch dnech takových těch bouřlivějších po 17. listopadu si spousta lidí představovalo, že to dopadne úplně jinak. No jo, ale to tak bývá. Já jsem teď někde napsal, že ty historické události musíme hodnotit tak, že někdo se tomu zpronevěřil, někdo se snažil uskutečnit nějaký svůj ideál a že si ho musíme vážit za to, co udělal pro tuto zemi dobrého a odsuzovat ho za to, co udělal špatného. A nic jiného se s tou historií totiž nedá dělat. Kvůli tomu také existuje. A to, že si to každých 20 let vysvětlujeme tady v té střední Evropě trochu jinak, to je také osud toho místa, ve kterém žijeme, ale ono to v těch mnohých sousedních zemích není lepší. My máme dneska jakýsi ideál denacifikace v sousedním Německu, ale jen si uvědomit, kolika změnami, počínaje hranicemi od toho pruského císařství a velkoněmecké říše, to Německo prošlo a jak s tím zápasilo. Přitom jsme, to, co je zajímavé na tom Německu, je přeci posouzení viny Němců v tom určitém období. Karl Jaspers o tom napsal knížku. A to my se tady bavíme o vyrovnání se s minulostí, ale všimněte si, že nikoho nenapadne se zeptat, jestli ta vina byla trestně právní, jestli byla politická, jestli byla morální. A Jaspers tam má ještě tu čtvrtou kategorii, metafyzická, ale to je
To je strukturovaný pohled na tu minulost, je zajímavý. Že prostě tady 40 let komunismu nebylo jednolitým proudem. Bylo to pokaždé jinak. Bylo období, řekněme, teroru, který ale nezačíná terorem. Ten je trošku spožděný o nějaký měsíc. Pak je tady to období brutální industrializace stalinského typu, pak je tady to tání období relativního klidu. A pro mě třeba ten 68. rok začíná rokem 63, kdy se objevovaly ty první tendence. No a pak je zase to normalizační období, ale zase to období první je pak ovlivněno Chartou. My jsme trošku zapomněli, že taky to bylo ovlivněno Helsinským procesem. A jakou roli v tom se hrál Jiří Hájek, že ministr zahraničních věcí. A pak je tady to, řekněme, období toho chřadnoucího režimu, a my jsme si z toho pomohli tím, že jsme si dokonce, to je taky anachronismus, my jsme si dokonce uzákonili výsledek našeho bádání. My víme, že od roku 48 do roku 89 tady byla totalita. Založíme na to ústav, a pak tam ale nemusí už nic dělat, protože už to mají zodpovězení. No tak nějakou anekdotu budou vyprávět z té doby, ale to, jestli to totalita byla nebo nebyla, to by se mohli opravdu vrátit k té Haně Arendtové, k té její opůvodu totality, která je pravda z roku 1950, která přemýšlí o tom, co to vlastně ta totalita je, že jo. Takže my jsme to přijali, dali jsme si na to štempel úřední, to je hezký, a takže nás nečeká nic jiného, ne, že jednou někdo přijde a dá tam jiný štempel. A ono v podstatě, ten štempel se dá dát na jakoukoliv ideologii. Ale vy se zmínil totalitu. Jak se jinak díváte na Milion chvilek a na ty organizátory, kteří chtějí, aspoň tak, jak to vykřikují, chtějí, aby abdikoval řádně a demokraticky a velkým rozdílem zvítězivší Andrej Babiš, a chtějí dostat z prezidentského křesla stejně tak zvítězivšího Miloše Zemana. No, to já... Tak jak to můžeme, jak to hodno, jak oni můžou vůbec, se ptám, jak oni můžou hovořit o tom, že to je Milion chvíle pro demokracii, když popírají demokratické principy, základy demokratických principů, a to jsou svobodné volby. No tak já jsem žil ještě jako student nebo studentík v lidové demokracii. Já taky. Před socialistickým Československém bylo tady ještě 12 let lidové demokracie. To má asi stejnou vypovídací hodnotu jako Korejská lidově demokratická republika. To je, takže když někdo na mě bafne s tím, že bude bojovat za demokracii tím, že vyhlásí ultimatum, no. a že dokonce to zaznívá z úst těch maňásků až kašpárků tohoto hnutí, že vememe klacky a půjdeme na hrad. No tak to je přeci pokus o vyvíjení tlaku na politické instituce a politické osobnosti, a pokud by to bylo ve spolupráci s cizí mocí, jak se praví v trestním zákoně, to jsou ty paragrafy, tuším, od 304 až po 309, tak je to trestný čin. To je trestný čin. Ta hlava se jmenuje trestné činy proti republice. Oni si neuvědomují, že tady už překračují meze. To, když pražský starosta vyhlásí válku Čínské lidové republice a její ekonomice, no tak to je překročení kompetencí a vlastně vypovídá to ne o těch česko-čínských vztazích, ale spíš o intelektuální úrovni toho pražského starosty. Ale jakmile je tam v
tom, tam není žádná, tam je jisté konstatování, jsou tam exprese u toho pana doktora Hřiba, ale tady je výzva. Tady ty hesla, která oni používají, apelativní funkci a říkají, jdeme na ně, hr na ně. No tak ať to zkusej, že jo, ať si zkusej tu revoluci, i kdyby se jim podařila, tak já jim můžu vlastní krví podepsat, že každá revoluce je zradí. Že oni, jestli se domnívají, že mají takový étos, jako ti studenti roku 89, tak je mohou ubezpečit, že ho nemají. Ale že ho nemají ani takový, jako měli ty francouzští studenti a němečtí studenti na těch barikádách v roce 68-69. Tam ta doba je jiná a chtěli v Německu chtěli svrhnout kapitalistický řád, že jo? Nebo jako tomu všelijak říkali, nebo byrokratické zneužití moci. No jo, ale skončili Cohen-Bendit jako místostarosta nejdřív města Frankfurt, později jako místopředseda Evropského parlamentu a Joška Fischer, který chodil ověšený handgranáty, tak se stal ministrem zahraničních věcí. Toho tedy obsolentního kapitalismu, jako to mluvili, kdo když ne my, kdy, když ne teď. No to jste mě připomněl, na podobný podobnou rebelii Woodstock v 69. roce, kdy jsem četl krásný příměr. Ti 18-letí, 19-letí protestující, protože to byl protest, ti hippies, jo, ve Woodstocku za 20-30 let chodí v límežcích, no, jsou předsedové správních rad a bank a diví se mladým, že si dělají dredy. Takže ono se to v podstatě opakuje. Ale tady jste řekl jednu zásadní věc, pane Zbořile. Oni, ti milion chvilkaři, oni jsou, tvrdí se to, nikdo nemáme důkaz a ten důkaz nelze sehnat. Ale už se vyjadřoval George Soros, že on podobné aktivity podporuje, ta jeho nadace Open Society Foundation, a to je opravdu na podání trestního oznámení na porušení těch paragrafů 306 až 309. No, to je to ve spolčení cizí moci. No. I když je ekonomická, že jo. Ale je to cizí moc. No, ale je to cizí moc. Jo. Není kontrolovaná demokratickými institucemi nejenom České republiky, ale i Evropské unie. Že jo? A výbuch, jestli by se tím taky neměla zabývat Organizace spojených národů, když už jí máme. Ale, a platíme. A platíme, jo. Protože jinak je to celkem zábava, ta politika, ale mně se ani moc nelíbí dělat z Šoroše takového, Jerdy Šoroše takového ďábla a spiritus agens. Já si taky myslím, že to je stejný bílý kůň jako spoustu těch, který my tady známe. Prostě tady je nějaký bankovní systém nebo finanční pořádek, ve kterém se uvažuje jinak, tam žádné řeči o demokracii neplatí a jde prostě o nějaké, tak jako jde o finance na jedné straně a ropu na straně druhé, tak čet jsem nějaký takový nadstiutrhačný pamflet, ale že vlastně jde o boj mezi Rothschildy a Rockefellery. Ale to je už takové to zjednodušení. Když lidi nemohou přijít na tu té věci na kloup, tak se takhle utíkají k těm metaforám o iluminátech a tajných společenství. Tak to s tím samozřejmě nesouhlasím, ale to zjednodušení na tuto dichotomii, tak to je svým způsobem nebezpečné, protože to říká, že vlastně existuje přítel, nepřítel, a jde ještě o to, kdy někdo zvolá hr na ně. A to už ti chvilkaři dělají. Už říkají,
R na ně. No, tak to, my to známe z 15. století. Ale nevím na to, když se na, podívejte, jak za 5 miliard dolarů ano. se udělal v Kyjevě Majdán, jak to dopadlo, kde tam byly, to byly úděsné věci. A já jsem dokonce slyšel takové zvěstí, jak tady byl ten pražský Majdán, ty ano. Ukrajinci, jak tady byli to snad rok. Ano. Takže oni čekali jenom na podnět, jinak by tady neměli smysl, aby tady byli. Ale k tomu Serešovi, já mu říkám schválně Sereš, protože on má přehlasovaný a to se ještě jako... Tuším Švarc. Švarc původně. A tak já jsem slyšel v knize Robina de Ruyter, byly to dvoudělná kniha, já jsem ji četl tady v rádiu 13 satanských bankéřských dynastií, kde on tvrdí, že podobní Serešové, že jsou, jak jste říkal, bílí koně, oni jsou průchozí karmou takovou, protože oni jsou financováni právě z těch nejvyšších bankéřských kruhů, protéká to jimi a oni ovlivňují chod světa a ten De Ruyter tam psal jasně, že není pravda, že by šel Rockefeller proti Rothschildovi, že oni jsou dávno a dávno domluvení. 13 těch rodin, dokonce i v Číně je ta bankéřská rodina Li, ano, která ovládá finance a ministra financí Čínské republiky. Víte, já jsem 2 roky učil v Koreji, v Jižní Koreji, v Soulu. A tam jsem se seznámil, protože nás financovalo Hyundai, tak jsem se seznámil s tím způsobem financování. Samsung měl velký plakát a na tom bylo napsáno, vyrábíme všechno od ship to chip. A byl tam velký tanker a malý čip. A já jsem se ptal svého kolegy, děkana té fakulty, co to znamená. A on říká, no to je princip, to je v Japonsku a tady a v Číně dneska, že vznikne, oni tomu říkají finanční rodina, čebol, a ta finanční rodina vytvoří tu banku především. A to je, to chvilku také trvá, než se vytvoří ty pevné vztahy a tak dál. No a ta banka se pak rozhodne, že něco bude vyrábět. Třeba ty tankery, anebo státní převraty někde, někam bude investovat války. Víte, to, co vy jste upozorňoval na ten Majdan, ono je ještě horší příklad toho, to je Irák. Irák, ano. To je dneska, to jsou desítky mrtvých, teď po uskutečnění, já už nevím, jestli se zrovna ta válka tehdy jmenovala v tom americkém pojetí Nekonečná spravedlnost, nebo tak nějak, já vím, že okolo toho byl problém, že to uráží muslimy a tak dále, ale vždy to je po de facto 30 letech, téměř tedy 30 letech válčení, 2 velké války v tom a tam ty lidi umírají a my je vlastně nevidíme. My si všimneme občas, že v Bolívii padnul prezident, no to mě skutečně zajímá. Ne, že by mě to nezajímalo, ale jistě ne na prvním místě, ale ten Irák, protože tam také ti naši vojáci jezdili a dodávali jsme tam ty V3, tak mě to zajímá, v čem všem jsme, a to nemluvím o Jugoslávii. No, prostě dá se, když je dost peněz, tak se to dá uspořádat. A je k tomu tlustá knižka, nebo třídělná, Rudolfa Hilferdinka, to je z roku 1912, jmenuje se to Das Finanzkapital a ten prostě říká, že prostě ten svět ovládají ty velké bankovní domy a ty, že pořád se tam zvětšuje, až nakonec to dojde tak daleko, že oni mezi sebou začnou válčit. A
tím předpovídá první světovou válku, mimochodem. A má na to, říká, že to vždycky dopadne stejně. A to tak, že buď si ty státy si vyvlastnějí ty bankovní domy a tím se pak stanou mocnými, anebo ty bankovní domy si koupí ten stát. No a teď si představte, že tento člověk se stal ministrem financí Výmarské republiky, že byl pak pronásledovaný za Hitlera a že z něj opisoval Lenin. Materiál, jak se to jmenuje, ta kniha Imperialismus jako největší stádium kapitalismu, to jsou jakoby výpisky z toho Hilfredinka, ale zdá se, že nic nového pod sluncem, že to opravdu takhle vypadá, jenom prostě hold ty bankovní domy možná mají jiná jména a možná, že tam přibývá těch čínských jmen. A to pozor ještě, to my ještě, když už o nich mluvíme, tak my pořád si představujeme rudou Čínu a ústřední výbor. Ale co když je to úplně opačně. Že Huawei si koupila ústřední výbor. Jo. A hlavně vůbec nic nevíme, nic o těch, nebo jenom okrajově o těch čínských bankách na Tchaj-wanu, ale třeba také v Singapuru a vůbec celé jeho východní Asii. Teď ten obrovský hospodářský boom, ke kterému tam dochází, z 80% jsou to čínské investice. Ano, vlastně. No, já jsem četl dokonce takový názor, že, a nevím, jestli byl správný, ale že teďka ty nepokoje v Hongkongu, tak jsou právě proto, že to vyprovokovali Američani, protože tam ovládla Hongkong čínská banka. A oni tam chtějí zase zpátky dostat, aby měli investice, aby měli odbytiště. A právě proto financují, podobně jako paní Nulandová financovala Majdán, tak oni financují tam ty nepokoje v tom Hongkongu. A je to jenom kvůli penězům. To já nevím, protože k tomu žádné detailní informace nemám a ty, co dostáváme, jsou opravdu velmi, řekněme, redukované nebo proseté nějakým politickým sítem. Ale umím si to představit, že je to možné. No prostě u nás je, když třeba pan Kalousek mluvil o finanční negramotnosti českých občanů, tak jsme si zapomněli na to, že tady se vlastně to, co třeba patří mezi evropské hodnoty, úvahy nad významem peněz, že se tím zabývá už když nepůjdeme do dávné minulosti, tak Tomáš Akvinský, 14. století ve Francii, Fuggerové v jižním Německu a ten bankovní svět žije zvláštním způsobem a vyvíjí se taky. A to je samozřejmě ta poslední dvě století jsou zajímavá, protože to vedlo k těm krvavým válečným konfliktům, ale pozor na to, že ty konflikty začínají už také na polonskými válkami. Celý ten evropský koncert, to je jedna válka vedle druhé a pak to samozřejmě vyvrcholí tou první, druhou a jak Jiří Gruša vždycky říkal, že studená válka nebyla žádná třetí válka, ale že to byla jedna válka od toho roku 1914. No, básník tak si vymýšlel, ale jako něco na tom pravdy je. Ten, a samozřejmě i zase před těmi napoleonskými válkami byly války. A ty spouštěcí mechanismy jsou hodně podobné. Vždycky je tam ten ekonomický zájem, který se může proměnit, nebo dá se ten ekonomický zájem se dá vyjádřit peněžními jednotkami. A v podstatě už to psal Oskar Krejčí v té své skvělé knize Geopolitika ruská. Ano. Takže v podstatě už 150 let usiluje Západ o nerostné bohatství na ruském území. Konec konců se o tom vyjádřila Madeleine Albrightová, že to je nemravné, aby jeden stát vlastně tak velké. A závěrečná otázka, ale já bych si to nechal po přestávce, protože už to nedopovídali. Zeptal se vás na kratší odpověď na otázku, teda
která vyžaduje kratší odpověď. Pane Zbořile, co teď píšete v současné době za knížku? Jestli to není tajné. Není, ale dopisuju si s kolegyní z Brna a diskutujeme o také vlastně o politice a také o sobě a o tom, jak jsme staří a dokonce mi to dodává jakési útěchy. Mm-hmm. Ale pravda je, že sice jsem dostal, nebo mě přímo přemlouval, ale abych napsal nějaké svá vzpomínání a já to, napsal jsem jednu kapitolu, ale nechci to psát, protože to neumím. Já mám, jsem dostal krásnou knihu vzpomínek na Karla Kryla, kterého jsem znal, ale také ji napsal Karel Moudrý, který s ním seděl ve Svobodné Evropě. A to vám je pozoruhodná knížka nad všechny ty tisíci stránkové vzpomínání. On má, ono to má asi 80 nebo 100 stránek jenom, ale je tam tím, že on má tu jasnost, zřivou mysl, kterou si brousil tím každodenním kontaktem s Krylem, tak on se tam umí postihnout události, jaké byly v Mnichově, jak na to reagovali politicky, co se dělo ve světě. A to já bohužel neumím. To já bych... Já bych se, když to řeknu lidově, já bych to rozkecal. Pane, můžeme, dáme si teď 4 hodinky přestávku, abyste mohl konečně dopít to kafe. Máte tam nějakou svačinu. A my, vážení přátelé, si pustíme nějakou tu písničku a vy potom můžete psát SMSky nebo i volat do vysílání, protože už mám spravený telefon, doufám, že bude fungovat, na 731 720 756 na známý telefon Studia Beta. Takže my se s vámi teď na 4 hodinky loučíme a za 4 hodinky se budeme těšit na slyšenou. Je po přestávce, vážení přátelé, a vy pilně píšete SMSky. A já bych teď poprosil ještě o chvilku strpení, protože já mám na pana Zdeňka Zbořila ještě jednu otázku tady ze studia. Pane Zbořile, my jsme se bavili o milionu chvílek, ale ještě jsme se nedostali a teď bych chtěl, pak už dáme prostor posluchačům, se vás zeptat na váš názor na politické neziskovky, například Člověk v tísni. Mimo jiné, dneska jsem četl, že v Rusku je to zařazený do zakázaných organizací, které dělají terorismus. No, tak něco podobného, jako je v Americe zákon Stara. Ano, ano. Takže ty jednotlivé státy se tomu brání. U nás jsme takovou obětí privatizace všeho možného. A nám se vlastně prostřednictvím těch neziskových organizací podařilo zprivatizovat politické strany a dokonce i státní instituce. Dneska ono to začalo tím, že se zrušili například na ministerstvech právní oddělení a zadávalo se to kancelářím. Doufejme, že to bylo všecko v pořádku, že se tam to nezadávalo těm kancelářím, které také uměly vrátit nějaké peníze zpátky do nepravých rukou, ale u těch neziskovek se to stalo, skutečně se to dostalo na tu, až bych řekl, nezdravou úroveň, že některé ty organizace začaly suplovat, když už nic jiného, tak aspoň činnost politických stran. A těm politickým stranám to nevadí. Buď jim to nevadí, to znamená, že jsou nějak na tom zainteresované, ale anebo jim to vadí a nemají žádnou sílu, jak to, nebo se jim nechce z nějakých důvodů to měnit. Takže ten problém tady je, Andrej Babiš o tom už mluvil a říkal, tak když my platíme ty neziskovky, tak bychom taky měli vědět, jaký je výstup z těch neziskovek. A včera nebo převčírem jsem četl nějaké vyjádření paní ministryně financí, kterou se někdo ptal v
parlamentu na to, kolik těch milionů se tam dává, a ona ukázalo se, že ona je, že nemá exaktní čísla. To znamená, že to může být také tak, že stát na to něco dává, ale že oni dostávají ještě odjinut. Což je zrovna Člověk v tísni. Že? Ale tam jde o to, do jaké míry ten stát si má chránit to, co má být pod kontrolou státu prostřednictvím třeba daní, a co může pustit. To je vlastně obdobný případ jako Česká televize, která je veřejnoprávní a tam se o tom stále mluví, ale vidíte, že nikdo nechce nic dělat, a pokud někdo to kritizuje, tak většinou té České televizi nadávají, což je vlastně nesmysl. To je, nadávat jí mohou, ale to nic nemění na tom faktu, že těch 7-8 miliard přichází bez jakékoliv kontroly do nějaké účtárny. Nehledě na to, že stejně Český tak rozhlas, veřejnoprávní, ale co mě nejvíc vadí, že tam nemá právo vstupovat nejvyšší kontrolní úřad. To je facka demokracie a facka spravedlnosti. Tím já na to narážím právě, když říkám, že tam není. Tam přece nejde o to, aby stát kontroloval, aby měl nějaké ministerstvo pravdy a lásky, ale aby kontroloval ty finanční toky, protože o ty vlastně jde vždycky na prvním místě. A já se usmívám, protože tady čtu SMS-ku od našeho posluchače, který se právě na tu Českou televizi ptal a dodává, co s tím může člověk, obyčejný člověk dělat. Platit poplatky se mi zdá hodně málo. Prosím o odpověď vás obou. Děkuji a přeji vám a všem posluchačům hodně zdraví a budu se těšit na další zajímavé hosty. Hana z Jižních Čech. Když schválili ty poslanci i ty zprávy, zprávili 2016, 2017 a 18 neschválili, ale to už je bezpředmětným, že musí být dvě ty zprávy. A tak co s tím jako dělat? No, co s tím dělat? Ptá se nás obou, tak pane Zbořile, nejdřív vy, co s tím má člověk obyčejný, který platí ty poplatky s tou Českou televizí, co dělat? Co s tím může dělat? No, v podstatě nic, jenom se může zeptat těch, které volil za nějakou politickou stranu, co s tím chtějí dělat. Zatím až do posledních dnů se téma České televize a schvalování jejich zpráv nestalo součástí předvolebních diskusí. A docela by mě zajímalo, zda také ti někteří lidé, kteří i, řekněme, sympaticky nadávají, tak jestli třeba byli volit. A koho? A jestli se zeptali třeba na někde v horní dolní, kde samozřejmě odtud je ten vliv na nějakou tu centrální instituci nepatrný, ale alespoň pro svoje vlastní svědomí by stálo za to se někdy, alespoň někdy na to někoho zeptat. A to jsou, protože máme tedy zastupitelskou demokracii, tak se musí ptát svých poslanců. Že? Přesně tak. A já dodám, že každý poslanec má v tom svém volebním okrsku veřejně známou poslaneckou kancelář s jasně vyznačenými hodinami úředními, kdy tam je, tak chodit a ptát se, proč jste hlasoval tak a tak. Ano. Teď byla ta kampaň proti České televizi, řekněme, intenzivnější než jindy, ale jednak to tedy k ničemu nevedlo. Ale ještě tam bylo něco, se tam projevilo nebezpečnějšího. Oni vlastně, spousta lidí posuzuje tu televizi podle těch blbých programů, které dělali. Ale v televizi je spousta dobrých programů. Teď my jsme se před chvilkou o tom bavili, že Česká televize 2 nemá ani jeden den bez Hitlera. Někdy i dvakrát, třikrát. A na ty ostatní zapomíná. Hitlera umíme všichni dokonale. Dobře, ale ty ostatní programy na ČT2 jsou docela dobrý.
Stejně tak i ČT24, které nás jako někdy překvapuje svými vynálezy, tak má docela dobré zpravodajství, docela dobré komentáře těch lidí, kteří jsou na place, až tedy myslím na jednu, dvě výjimky, ale pak tam má spoustu, řekněme, nepovedených věcí. A takže nejde o paušální odsuzování České televize, jde o upozornění na to, co je důležité a co je méně důležité. No a já si myslím, že nejdůležitější to je, jak je placená a jak je tedy financovaná Česká televize a jaký má rozpočet. Tedy rozpočtování a financování, to jsou dvě odlišné stránky jedné mince. Máme tady zákon 106 a o svobodném přístupu k informacím a sami jsme viděli na televizi nejmenované televizi soukromé, kde ten moderátor a majitel jedné osobně ukazoval na základě 106, které obdržel ty smlouvy a tam neviděl kromě toho, že se to napsalo ten a ten den, tam nám nic, všechno bylo začerněné, což vůbec podle mého názoru nemá smysl, ale vemu teď ten telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Halo, slyšíme se? Já vás neslyším, počkejte, zkusím. No. Teď něco zase. Tak, slyšíme se teď? Ne, zase se ne. Slyšíme se, halo. Ano, povídejte. Ano. Slyšíme se, povídejte. No dobrý, ještě nevím, jestli vy slyšíte, ale vás pozdě, ale já si myslím, že prostě, jako, jestli někdo říká, ať je to kdokoliv, že Česká televize vysílá dobrý zprávy a tak asi neposlouchá některý komentátory a Moravce a podobně a tohleto. Prostě my, to je hnus. Je to hnus. Děkuju. Já neslyším. To prostě není co slyšet. My jsme taky, pane Václave, nic neříkali, ale poslouchali. Ano. Takže si to poslechněte v rádiu. Můžeme mluvit. Dobře, tak já to řeknu velice rychle. Vy právě nerozlišujete mezi zpravodajstvím, politickými komentáři a komponovanými programy publicistickými. To je velký rozdíl. Ten pohled na kvalitu těch musí být rozdílný. Nemůžeme říct, že když se nám nelíbí Václav Moravec a já jsem před 2-3 lety už veřejně někde prohlásil, že se na otázky Václava Moravce nedívám z hygienických důvodů a to znamenalo, že okolo televize pomalu už dneska nemohu projít ani ve vzdálenosti 500 metrů, tak to je ale něco jiného, než se podívat na třeba reportáže pana Borka z Blízkého předního východu nebo těch dalších lidí, kteří jsou informovaní a nebo se ty informace alespoň snaží schánět. Potom tam jsou samozřejmě další a většinou jsou to ty politické komentáře, nemluvě už o těch komponovaných pořadech publicistických, to už má nižší úroveň, až to někdy zavání tím záměrným zkreslováním skutečnosti. To, že někdo oznámí, že dokonce dvakrát nebo třikrát za sebou, že mluví o bývalém předsedovi vlády a nikdo na to nereaguje, myslím z těch odpovědných orgánů, to znamená počínaje panem ředitelem a končí radou pro rozhlasové televizní vysílání. To je ten malér. To je, jako všimněte si, že televize třeba věnuje ve zpravodajství, abych taky citoval tedy jeden ten špatný příklad, věnuje velkou pozornost tomu, že někdo
kdo opisoval v diplomce. No, každý, kdo působil někdy na vysoké škole, ví, že studenti opisují, ale proto, aby neopisovali, tak se dělají obhajoby, dělají se posudky vedoucího práce a oponenta a snaží se ta komise přijít na to, zda ten student to vypracoval řádně nebo neřádně. A všimněte si, že vždycky je postižený ten student, ale nikdy ne ta škola. Hmm. Ta škola má to, ta nesmí vydat ten papír z ruky, anebo je spoluviníkem při nejmenším. A dokonce bych si dovolil říct, že ta její vina je větší. Ano. Že ta na to má během té roční přípravy na tu obhajobu té teze, na to má ten vedoucí práce nebo oponent přijít. Přesně tak, oni na to dokonce mají dneska podle docenta Valenčíka programy. Ano, no, tak které to pochopí. Jenomže ono to je, pane Zbořené, dvojsek na zbraní. Ten program je technický zařízení. Ono se mnohdy, aniž by ten student v té práci znal nějakou jinou tu práci, použije čirou náhodou třeba stejnou sentenci, ale ten program už to vyhodnotí, jako že to už někde bylo. To je velice složité. Já si myslím, že ne, víte. Je to něco jiného, když je to diplomka na právnické fakultě, protože tam, když citujete, když budete psát komparativní analýzu ústav evropských, tak samozřejmě musíte citovat a možná, že se ukáže, že tam budete mít 60-70% těch citací. Ale pokud jde o jiná témata nebo jiný. No proto se ty diplomky dělají na tom typu škol, kde to odpovídá, a ne, že si vymyslíme nějakou fakultu nějakých záhadných, třeba i humanitních věd, a tam někdo přinese exkluzivní téma, kterému nikdo nerozumí, ani ten vedoucí práce, no, ani ten oponent. Pak se schání ten oponent, který by to napsal, no a ten, aby měl klid, tak to. Mně se dokonce stalo, že na takové, řekněme, exkluzivní práci o Indonésii napsala ta nešťastnice úvod, který opsala z mé knihy, ale slovo za slovem. Takže jí ani nedošlo, že to přinejmenším mám v hlavě a že na to okamžitě přijdu. Pak se na to přišlo, já jsem nevěděl, co mám dělat, vzdal jsem se tedy té oponentury a nějak to tedy dopadlo, ale abychom nenadávali jenom na naše školy, tak si uvědomme, že Karl Theodor zu Guttenberg byl ministrem obrany 38 let, protěž Angely Merklové. Předpokládalo se, že bude kancléřem a chtěl taky být slavný, napsal profesorskou habilitaci, kterou a tu samozřejmě nepsal, že mělo hodně práce, dal to napsat, udělal to jeho dcera, ta dcera to opsala z nějaké knihy a nevšimla si, že to opsala z knihy oponenta té práce. No tak ten samozřejmě to strhá, ale co se stalo? V Německu 400 akademiků napsalo dopis, že se jedná o ohrožení demokracii. To je při vší úctě, neúctě k německému akademickému prostředí, to bylo překvapující, jak jednoznačně se postavili proti tomu u nás. Když někdo opisuje, tak se, a on to bývá politik, že jo, tak se sice mu nadává, když je vysoce postavený, tak se to zamete pod stůl, ale nikdo nemluví o těch školách, kdy tam probíhá řízení, že jo, které, no, tak, že to je... To je jeden z problémů školství, o kterém se před chvilkou hovořili, ale který nevím. Zdá se mi, že teď dorůstá generace, která už je pozornější k takovýmhle záležitostem. Tak mám tady další SMSku. Vážený pane Vladimíre, pane Zbořile, jste moudrý vzdělaný muž, co říkáte na neziskovky, o těch jsme hovořili, ano? A na milion chvilek, kteří napochodují sobotu na Letnou. A co se zdá ještě strašnější, že se překrucují dějiny. Například, že nás za války osvobodili Američané, píše paní Marie. A já jsem dokonce zaznamenal, pane Zbořile, vyjádření místostarosty Pardubic, mám takový dojem, který řekl, že
Pardubice osvobodila Spojené státy americké, armáda Spojených států amerických. Tak to jsem teda nevěděl, že by se Američani dostali do Pardubic. No tak já tím, jak jsem starý, tak já jsem se skutečně učil o tom, kdo koho osvobodil, a leta se to interpretovalo. Já dokonce jsem znal, řekl bych, i svého dobrého přítele, který s jedním svým kolegom napsal zločiny americké armády při obsazování západních Čech, a potom, když čas oponou trhnul a změněn svět, tak napsal, myslím už ten jeden, jenom že ten druhý zemřel, napsali zločiny sovětské armády při obsazování Československa. Víte, překrucování dějin je bolest vědní disciplíny, které říkáme historiografie, a pravda je, že se to neustále opakuje. Každý ten pohled na dějiny má trošku jiný, ale míra subjektivity rozhoduje o tom, jestli se to má číst nebo nemá číst. Já si myslím, že historiografie není exaktní věda. Historická publikace je tak trochu zábavné čtení. A dokonce znám slavnou kroniku jednu z 15. století, ve které není jediný datum. A není to Hájek? Ne, je to z malajská kronika Seďara Hmelájů. Ale a pak proti tomu vždycky uvádím ještě jednu zkušenost, a kterou by možná historici na ní neměli zapomínat. Jestli si vzpomenete, byla taková scénka Felixe Holzmana, který si zapisuje do notýsku, co právě dělal. Tehdy to mělo ten význam, že on upozorňoval na to, co kdyby někdo se ptal, o co on právě v tu chvíli dělal, tak že to tam má zapsaný. A ten jeho partner mu říká, co tam tedy ale vlastně zapisujete. A on říká, tam zapisuji jenom to, co se skutečně stalo. Žádná fakta. Takže to je jednoduché vysvětlení, co se zapisuje, co se dá zapsat, jestli se to skutečně stalo. Teď paměť máme děravou a stárnem také, ale také, že historiografie často začíná komponováním nějakého historického faktu. A už to je ten, jakmile řeknete 30-letá válka, tak nebo 30-letá válka, tak vám někdo jiný může říct, no ale ona byla spíš 60-letá. Ale pravda je, že ta historiografie má tu výhodu, že na těch různých pracech se konfrontuje ta pravdivost, popřípadě nepravdivost, ta vzdálenost od pravdy a blízkost ke lžím. Tak máme tady další telefonát, tak jsem zvědavý, jestli se uslyšíme, a už se neuslyšíme, pán to vzdál, nebo paní. Tak nedá se nic dělat, vezmeme další SMS-ku. Tady, vážení pánové, děkuji za pěkný pořad i za to, že jste se dostali od formy k obsahu. Zajímalo by mě, jak vidí pan Zbořil, ale i vy, pane Kapale, budoucnost Evropské unii. A vyvolalo Německo třetí světovou válku? Vyvolá Německo ano. Třetí světovou válku? Děkuji za odpověď. Ptá se Moravák René. Tak nejdřív, pane Zbořil, jak vidíte budoucnost Evropské unie? Já se omlouvám, ale já se téměř programově vždycky v těch svých komentářích vyhybám hodnocení nebo odhadu budoucí nějakého budoucího vývoje. To historik, ale zejména politolog a politolog má psát jenom o tom, co bylo, maximálně to, co je. No samozřejmě, že se nechám taky někdy unést a věštím. Ale pravda je, že i mnozí naši historikové, ale zejména politologové, věští neustále. Takže když mě prominete, já vám asi nedám dobrou odpověď, ale já si myslím, že ta budoucnost Evropské unie je taková, jaká je její současnost a jaká byla její minulost. To znamená, že to bude stále
stále spor, nebo chcete-li dokonce i boj těch silných s těmi slabšími, a ty slabší se budou chovat tak, aby získali garance od těch mocných, a to samozřejmě, že ten nápad s odchodem Velké Británie má v sobě vlastně prvky toho imperialistického koncertu evropského 19. století, a kdybychom to tam chtěli hledat, tak tam najdeme hodně podobných událostí, ale já myslím si prostě, že budoucnost Evropy budou dobou formovat ty dvě rozhodující země, Francie, Německo, že ty druhořadé v Španělsko, Itálie, i když mají velký ekonomický potenciál, že se budou snažit přiklonit k jedné nebo druhé straně, a ty malé země budou přihlížet, protože jakákoliv jejich integrace, aby vytvořili třeba Vyšegrádskou čtyřku na koncepci té Podunajské federace, nebo chcete-li Rakouská-Uherská, tak ta je okamžitě atakovaná, dokonce nevím, který z těch současných takzvaných politických komentátorů, možná, že to byl nějaký hudebník, jenom říká, že Vyšegrádská čtyřka musí být zničena. To říkal Michal Kocáv. Ano, no, tak já jsem to nechtěl říct tak nahlas, ale to je naprosto jednoznačný politický postoj k tomu, bez jakékoliv znalosti. Já, protože jsem s Michalem Kocábem někdy také spolupracoval úplně tedy v jiné oblasti, tak mohu říct, že jeho znalosti třeba evropských dějin jsou, i když říká, že je pečlivě studuje, tak se mně zdá, že nejsou na odpovídající úrovni, aby mohl by vynášet takovéto rigorózní soudy. Já se domnívám, když tak byly otázky na mě, takže otázka Evropské unie bude záviset na tom, jak se západní státy Evropské unie vyrovnají s atakem islámu a s požadavky na vznik chalifátu. Podívejme se, teď jsme se tady bavili nedávno, to bylo i na slovenské televizi, u nás ani čárka. V Dánsku mají ohromný problém, v Dánsku ovládají ti muslimové a ti, a oni nejsou to jenom muslimové, oni jsou to ti emigranti se státu jménem. Ano. Tak Pakistánu, Afganistán a tam. Ty ovládají dneska ulice, ty tam beztrestně zabíjejí lidi. Že dánská vláda si s tím neví rady, takže dokonce uvažuje, že pustí do ulic armádu s ostrými náboji. To už je ale počátek ozbrojeného konfliktu mezi migranty a místními. A bude záležet budoucnost Evropské unie na tom, jestli se ubrání tomu ataku těch muslimských přistěhovalců nebo emigrantů. Protože oni to nejsou imigranti, oni jsou to v podstatě dobyvatelé. Protože víme z historie, pane Zbořile, že jakmile se někam dostalo 17% islámistů muslimů do jakékoliv země, tak nakonec si ovládli, podívejme se třeba na Indonésii a vůbec na asijské muslimské země, ty nebyly. Na Anatolii tady. No, je to, řekl bych, trochu jinak. Ta Indonésie je zajímavá tím, že tam islám přichází až na začátku 15. století. Šíří se tam a nešíří se tam vojenskou mocí. Ano, nešíří se násilně. Všude jinde se šířil jaksi prostřednictvím chalifátu. Já vím. Mimochodem ten první, co zahájil ten výboj, se jmenoval Abu Bakr, ale zase na druhé straně přeci jenom to osmanské Turecko, tady je od toho roku, řekněme, 1453, tedy ono je od roku 1300, působí v tom evropském prostředí. Ale od roku 1453 je v Evropě. Když pomineme tedy výboje a porážku Karlem Martelem tam někde u Poitiers v 8. století. Ale co je zajímavé, že
ty evropské státy taky mají rozdílné zkušenosti. Islám jako náboženství byl za státní náboženství prohlášen na území Rakouska-Uherska v roce 1912, protože šlo o připojení Bosny a Hercegoviny, takže to byl jaksi ústupek té centrální moci. Kemal Paša Atatürk sekularizuje islám na tom, který se teprve teď pod vlivem těch posledních událostí okolo té islamistické expanze stává hybnou silou. Ale co je zajímavé a málo se o tom mluví, dneska se považuje Ruská federace za zdroj všeho zla a mluví se o tom, jak expanduje, ale zřejmě se ti naši politici a i generálové nedívají na mapu. Přesně a nevědí, tak, jak se zmenšila Ruská federace, že tam vznikl úplně jiný blok států, který mají turkický původ, ne. To jsou ty Azerbejdžány, Turkestany a tak dále, ale že i na území Ruské federace, která, jestli se nepletu, má asi 165, 170 milionů, tak je 30% muslimů. A zase jsou to jiní muslimové, než třeba v té Indonésii. Pravda je, že Indonésie byla z hlediska toho islámského vlivu velice laxní. Chladná, zřejmě v tom byl vliv ještě nizozemského kolonialismu. Ale teprve ta poslední, on vlastně ten islám tam zastupoval antiamerikanismus. Najednou se tam objevuje ortodoxní islám, který tam nikdy nebyl. Pravda je, že jsem na Sulawesi viděl dvě vesnice, v jedné byla Al-Kaida a v druhé komunisti a vegetovali tam vedle sebe. Tak ono taky se ten islám radikalizoval i v té Indonésii. Ano. Protože ten se radikalizoval až po arabském jaru. Ano, ano. Tím, a ten byl vyprovokovaný. Začalo to v Egyptě a to arabské jaro zradikalizovalo islám. Ano. A teď, co se děje, ten islámský stát a ty džihadisti, to všechno bylo následkem onoho arabského jara. Víte, a teďka, jenom si dovolíte ještě, teď jsem nedávno četl, že i v Indonésii už se dochází k těm vraždám ze cti podle práva šaria, už tam dochází k těm veškerým negativním jevům toho radikálního islámu a to tam dříve nebylo. Já si myslím, že to není úplná pravda, že zejména pokud si ty zdroje jsou z australského tisku a z australských škol, takže tam je jistý prvek kompenzace obav, kterou má Austrálie před migrací z jihovýchodní Asie. Ale nechci to víc rozvádět, protože o tom takhle jsem neuvažoval a nevím. Ale důležité je to, že ta radikalizace islámu byla vždycky zástupným problémem. 1825 až 1830 existuje javánská válka, ideologie islám a jedná se tam o pozemkové vlastnictví. Jo, pak se 150 let o tom nemluvilo a dneska je to opět na stole. Tak tady se nás pan Moravák René taky ptal, jestli v Německo podle vašeho názoru vyvolá třetí světovou válku. Já si myslím, že Německo to nebude. No, já bych si rád, aby nevyvolal nikdo teda, jo? Nechci věštit, ale zdá se mi, že ta dorůstající generace nejenom u nás, ale i ve světě je příliš odvážná v těch svých revolučních řešeních a nápadech, takže k nějakému vojenskému konfliktu by mohlo dojít. Nevím, jestli lokálnímu, nebo jestli ta odstrašující síla těch velmocí je dostatečná, aby k těm incidentům nedocházelo. Ale Německo je tak, jak je nám blízko, myslím, místně a jak je nám i kulturně, tak přeci jenom Německo je příliš
rozdělené. Nezapomeňme, že vlastně teprve Velkoněmecká říše za Bismarcka a za Hitlera vytvořila ten jednotný stát, že to je pár let ve srovnání s náma a s námi. Ale takže o tom neuvažuji, ale opravdu se zajímám o způsob komunikace mezi Spolkovou republikou Německo a Ruskou federací, protože si myslím, že to má rusko-německé tradice politické, mají také svůj význam, a to řekl bych už od konce 18. století, kde si ty rodící se velmoci rozdělovali ty přilehlé části světa. A pokud sledujeme boj o Nord Stream, tak víme, že do toho si už nenechají mluvit ani ze Spojených států. Tak, přesně tak. Takže já si myslím, taky zkusíme telefon, jestli se nám podaří, tak Části světa. Stište si prosím rádio, můžeme hovořit. Sledujeme boj o Nord Stream, tak víme, že do toho si tak už nenechají mluvit. Stište si prosím rádio a můžete hovořit. No, tak pán si nestišil rádio a vypnul telefon. Takže tady vemu další otázku z SMSky. Otázka hostovi. Dobrý večer, pánové. Mohl byste odhadnout vývoj vztahu mezi Tajvanem, nebo Tchajvanem a Čínou? Ptá se Vojta. No, to je zase odhad. Ne, no tak odhad, ale já si myslím, že to celkem dobře funguje. Pokud bude ta moc politická, ekonomická růst Číny, myslím kontinentální Číny, růst tak jako roste, tak samozřejmě se ty ambice, které jsou dneska omezeny tou teorií jedna země nebo jedna Čína, dvě země, tak ty budou zadržovány. Problém je, že oni se ty Číňané, kteří nežijí jenom v kontinentálně Číně a nežijí jenom na Tchaj-wanu, tak se jejich zájmy střetávají v různých zemích jeho východní Asie, dokonce i v subsaharské Africe. Ale takže tam bych viděl možnost střetu zájmu, a pak také samozřejmě to závisí na tom, jakým způsobem bude růst vojenská moc Čínské lidové republiky. Jak dokonce bych neváhal říct, že v tom může hrát roli i problém sjednocení Korejského poloostrova, i když zdánlivě jenom okrajovou, ale ta otázka na stole leží. Ano, ano, ale pak je tam jeden konflikt, nebo jeden potenciální konflikt, a to je, že Tchaj-wan je jaksi takovou mateřskou letadlovou lodí Spojených států, ale obavy z toho růstu konfliktu má také Japonsko. Japonsko v okamžiku, kdy se začalo vyjednávat o sjednocení, možném sjednocení Koreje, tak tam došlo k úplné panice. Takže ten budoucí vývoj rozhodně bude multikauzální, těch příčin bude nepočítaně, a bohužel zrovna to naše zpravodajství z kontinentální Číny a plus tedy třeba z dnešního Hongkongu je dost nedůvěryhodné. To je ta jedna výjimka, o které já jsem mluvil v souvislosti s Českou televizí. Tak, další problém. Stište si rádio. Nesmíte poslouchat z rádio, ale z telefonu. Rádio má zpoždění. Když budete poslouchat, až začnu hovořit z rádia, tak se nikdy nespojíme. Teď můžete hovořit. Ano. Tak teď. Já děkuji, jsem ve vysílání a doufám, že mi slyšíte. Slyšíme. Ale já bych tak nějak chtěl přes pana Zbořila zeptat na to, jak si představuje vývoj Evropské unie. Už jsme o tom hovořili, jinak, pane Václav. Jinak nic.
Jinak nic. Tak děkuju. Hezký večer. Naschledanou. A o tom jsme přesně už hovořili, tak to byla otázka ex post, abych tak řekl. Takže tady vemu SMSku. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Zbořile, vy jste prostě borec. Dávám palec nahoru. Často čtu vaše články na Parlamentních listech a když vás teďka slyším naživo, je to ještě lepší. Doufám, že vás na vlnách Svobodného rádia uslyšíme častěji a že se nedáte odradit nesmysly o tom, že Slovenské rádio je že Svobodné rádio je placeno SPD. To se nám přičítá, ale není to pravda. Jeden slušný dotaz. Jak se díváte na poslední průzkumy preferencí? Děkuji za pěkný pořad, Michal Zavlíčkova v Rodu. Já bych před nimi varoval. Ty jsou tak rozdílné a nemluvím, já jsem i otevřeně kritizoval Kantar, agenturu Kantar, protože se mi zdálo, že tedy píše tak, nebo dochází k takovým výsledkům, které jsou oblíbené v České televizi. Ale oni i ty ostatní jsou podivné. Ty pády nepaměti do propasti, které se stávají ČSSD při vší úctě, neúctě ČSSD, to opravdu překvapuje a když tam není dobře vysvětlená metodika, anebo takhle, lépe bych to vyjádřil tím, že by k těm výsledkům průzkumu veřejného mínění měly být dodávány komentáře a pokud možno těch tvůrců toho veřejného mínění. Pokud si vzpomínám, tak to dělával jenom pan Hertzmann, kterého už jsem tedy dlouho nikde nezaregistroval, ale možná to je moje chyba, ale jinak prostě není možné zjistit, jak to vlastně, jestli je to psané od zeleného stolu, anebo jak se ten průzkum dělal a už jenom ten fakt, že ta česká společnost je rozdělená a že my nevíme, jak ten vzorek je sestavený, kolik tam dělá Praha, kolik tam dělá venkov, což jistě je k dispozici a oni to dokáží vyjádřit, tak přeci jenom se mi zdá, že je to obtížné. Ty vzorky není důležité, jestli dělají 690 respondentů nebo 1250 nebo 15 tisíc, tak to není důležité, ale důležité je, jak se dokáží postihnout ty přeci jen hlubší rozdíly v politickém uvažování lidí v Čechách, na Moravě, v různých krajích a pak také, jaké jsou trendy, protože málo platné, když nedůvěřujeme třikrát za sebou nějakému průzkumu, tak nemůžeme se nikdy dobrat alespoň odhadu toho, k čemu by se to mohlo vyvíjet. Tak je to naprosto jasné, protože jestli tam slyší, že by SPD se mělo 4,5% ano. A sociální demokracie, která je naprosto zdiskreditovaná teď, tak že má přes 10%, ano, tak ano. To je tak nedůvěryhodné, až to boje bíjí do očí. Vemu teď další telefonát. Yes. Tak dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se? Ano. Dobře, velmi dobře. Dobrý večer, Pepa ze Severu, zdravím, vážený pane Kapele, zdravím váženýho politologa pana Zbořila. Já chci jenom poděkovat za krásný večer a mě úplně udivuje, jak pan Zbořil to vždycky myslí tak lidsky a tak prostě bez toho násilí, jo, bez toho násilí, všechno je o diskuzi, všechno je o názorech a je to skvělej pořad a úplně mě to nabilo dneska těma myšlenkama prostě pro ten mír a pro to, co člověk chce, jo, ale každý musí začít sám u sebe, takže to zkazuju posluchačům Svobodného rádia a děkuju moc, krásný pořád a mějte se moc krásně a přeju hodně zdraví. Vám taky, Pepo. Naschledanou. Tak to nebyla otázka.
Takže vemu další otázka. No tak otázka. Aspoň můžu říct, že děkujeme. Ano, děkujeme panu. Pepa je z Vlastenec, opravdu Vlastenec a je tady už trvalým posluchačem Svobodného rádia. Tady od Vickyho dotaz. Myslíte si, že s existencí peněz je v nějaké podobě vždy spojená faktická bankokracie v různých podobách od starověkého Egypta až po současnost? A nebo lze mít peníze, ale zároveň se z moci velkých bankovních domů a rodů vymanit? No, já si myslím, že už to nejde, ale nicméně stojí za to studovat ten vývoj v bankovnictví. Proč se třeba, proč, když jsem vzpomínal toho Mikuláše, Tomáše Akvinského, proč on odmítá úvěrování nebo povolí ho nebo souhlasí s ním, ale je proti úroku. Říká, to jsou peníze za čas, který patří Bohu. Pak Židé jsou vyhnáni ze Španělského poloostrova, z Pyrenejského poloostrova, musí tedy do Holandska a tam ta protestantsko-kalvinistická morálka je jiná. Tam se naopak ten úvěr podporuje, stane se to motorem toho nového ekonomického rozvoje, takže je to vždycky trochu jinak, ale možná, že opravdu by stálo za to ty dějiny bankovnictví přednášet a vyučovat. Samozřejmě já se omlouvám, že jsem trošku poučovatelský, ale já jsem měl už na střední škole pana profesora Glose, který pan pod záminkou, že nás učí, to byl Baťovec, bývalý Baťův mladý muž, který pod záminkou, že nás vyučuje socialistické plánování, nám vyprávěl o popředu komerci a také o těch bankovních. Mimochodem to byl člověk, který po válce, když se stával druhý dvouletý plán obnovy válku zničeného hospodářství, tak pendloval mezi tady tou pražskou skupinou Goldmana a Harolda Laskyho v Británii a přivážel ty návrhy na zestátňování těžkého a bankovního průmyslu. Těžkého průmyslu a bankovnictví. A to bylo mimochodem zajímavé. A on, ne, že bychom si z toho něco zapamatovali moc, ale pamatovali jsme si, že to má ten dlouhý vývoj, třeba ten evropský, na tom evropském poloostrově, a jinak, že to je třeba na tom Dálném východu Číně a v tom arabském světě, což jsou třeba tři velmi odlišné způsoby, ale dá se mi, že ani ta světová revoluce, která toto chtěla rozbít, si s tím nedokázala poradit. No. Máme tady další telefonát, to bude poslední, protože už máme hodně hodin. Takže prosím, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Tomáš Zlínský. Zdravím vás, pane Kapali, pana Zbožela. Pane Zbožela, zaslechl jsem tam tu průzkumovou agenturu, která dělala, jak jste zpochybnil ten výsledky jeho průzkumu, tak jestli na vás najdu někde kontakt, tak vám pošlu se střih. Jedna ta paní, která má chodit po té ulici a ptat se těch lidí, tak tam vlastně na sebe napráskala a na 200 takovýchto kolegyn napráskala, že to vlastně dělají doma od stolu jenom tak na oko. Takže skutečně výsledky firmy Kantar a průzkumu, tak ty jsou naprosto úplně někde jinde. A divím se, že někdo může být tak hloupý a napráskat na sebe a vlastně si pod sebou na podze za 200. Takže to je všechno, říkám. Když najdu na vás kontakt, tak vám to pošlu, mám to se střílé. Přeju všechno dobré a nashledanou. Naschle, a ještě do jednoho, ještě pane Zlínský, jenom jednu malou připomínku. Já tohle to vím, protože můj vnuk, když byl ještě student, tak aby si přivydělával, tak v jedné této agentuře taky dělal toho sběrače dat. A ten mi řekl jasně, dědo, my jsme měli za úkol sebrat XY lidí a protože jsme seděli v hospodě, u studáci, tak jsme si to vymysleli.
Já, takže mohu, a to mi řekl vlastní vnuk. Mohu vám říct jednu svoji osobní zkušenost. Ano. Já jsem něco podobného dělal pro holandskou společnost, holandskou agenturu. Týkalo se to úlohy studentů v roce 89, 17. listopadu, a bylo to docela zajímavé. Měli jsme asi 2500 respondentů. Dost, ta síť byla vypracována. Nakonec se ukázalo, že nám jich 150 chybí. Muselo to být ze soboty do pondělka, no tak jsme to tam švihli, ale snažili jsme se to dělat docela zajímavým způsobem. Třeba jsem si řekl, tak jsem posluchačka práv prvního ročníku, je mi 21 let, tak co bych tam napsala? Pak jsem měl přeci jenom nečisté svědomí, tak jsem to řekl jednomu z odborníků tady na ty průzkumy a on se strašně rozčil a řekl, že jsem darebák a že falšuju tuhle. No a za dva dní mě volal a říkal, víš, že je to docela zajímavý. Ty se vlastně vžíváš do role toho respondenta a ono když to je takzvaný čestný, ale ty na někoho bafneš na té ulici a ona se ti líbí, že to je respondentka, anebo se ti nelíbí, že je tlustá respondentka, anebo zase ten respondent je nějaký, tak ty vlastně tu odpověď deformuješ. A ona ji deformuje, protože pozná tu důvěru nebo nedůvěru. No takže je to taková zábavná hra. Pokud máte čas, tak je o tom skvělý rozbor o té metodice, jak byl ten incident, jak je taky obvinil, je tak Cambridge. Podle té metody toho Kosinského nebo takový, tak jak ovlivnili údajně Trumpovy prezidentské volby. A tam je to zajímavý rozbor, jak se to pouští ty informace, jak se pustí ten prefabrikát a jak se na to pak reaguje, jak se pak s tím pracuje naprosto záměrně a jako s PR produktem. Jasně, takže v pořádku, pane Slinský. Jo, jo, ale rozumím tomu, já akorát, že si teďka vybavuji, tady je pozoruhodné, ale na tom to, že ta paní ještě tam zmínila, že jsou placení Evropskou unii, tak to mě pomohlo ještě víc. No, to bylo jako špičkové. Takže jo, mějte se hezky. Naschle. Tak to byl poslední telefonát. Já se omlouvám všem, na které se nedostalo, protože když je zajímavý host, tak to je takové běžné, že těch dotazů je tolik, že se nedají odpovědět. Jo? Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem Zdeňkem Dvořilem a já taky doufám, tak jak tady posluchači psali už jim v SMS-kách a volali, že tady dneska nebylo naposledy, že se určitě dohodneme, že na takhle krásné popovídání se zase někdy přijede podívat na nás. No uvidíme, jestli budeme mít ještě příležitost. Já bych vás pozval, já si myslím, že to příležitost tady bude. Co pak my bychom se dohodli, ale jak se dohodnou ti okolo nás? No tak zatím tady ještě u nás stále ještě platí Ústava České republiky a svoboda slova. No. Zatím ještě ano. Tady je. Vážení přátelé, takže my si dáme teďka na závěr. Já se teda děkuju, pane Zbořil, že jste se vážil tu cestu přes zacpanou Prahu k nám. Moc rád děkuju, vážím si toho. A vám, vážení přátelé, přeju krásné další poslouchání a následně dobrou noc. Odsud je studia ode mě i od pana Zbořila. Děkuju a dobrou noc. Tak a my si pustíme tedy toho Karla Gotta. Nádherná spíš. Žít se to jmenuje, nádherný klip a můžu vám říct, že teprve až po je úmrtí pana Karla Gotta já jsem začal poslouchat, opravdu poslouchat jeho texty. Já jsem dřív sledoval jenom zpěv a ty texty jsem šli stranou. Nádherný, tak si to pustíme. Dobrou noc.